So, this process is we just try time tenkan, irimi tenkan, I tai sabaki. Round, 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 this tai sabaki. Irimi tenkan, tai no tenkan. Pokud jsme kon do kola, ten tenkan, ten tenkan, ale ten pohyb byl pořád kon do kola, to jsou. Next, on this line, ten tenkan. Tai no tenkan. But using the pokken, now let's start the exercise, basic exercise first. Main principle of movement starts from this exercise. To je základní cvičení, které vychází z tohoto pohybu. Time tenkan, time tenkan, time tenkan. To je základní pohyb pro to cvičení, které se bude dělat. Time tenkan, time tenkan. Aikikai style such a way. Time tenkan. Now start. This one. Stop. Using the pen. Pojď tam vychází z boku, tak jak to ukazuje. Začíná se z pravý strany. Tenka. Jde mi tenka. Ještě je silo hlavně. Ne, stačuje. Let's try. Tajnu tenka. Stop. Basic exercise, time tenkan, first, you pokken, I can. One, two, three, couple, one, two, one, two, one, two. During this exercise, you are practicing time tenkan. Vím, že prosíčáte ten time tenkan. Ten krok. Nicméně to je to první technika v tom novým zkušeným řádu. Hajde, using pokud, please try.